Ahoj, zdravíme naše posluchače. Je tady opět Zdenál a Borek a jsme tady s dalším šermířským videem, tentokrát na meče a pěstní štítky. Pojďme na to. Nyní si popíšeme úvod asalta s mečem a štítkem, to znamená útok na nohu. Předtím si ale musíme něco říct o principu boje s dvouma zbraněma. Velice často se stává, že obě dvě ty zbraně pracují zaráz. To znamená, pokud zaútočím na soupeře tak, že se dokáže pohodlně vykrýt pěstním štítkem, tak on v tu samou chvíli může vlastně volně pracovat zbraní. To znamená, zaútočím-li na soupeře například zprava z vrchu, tak se nám soupeř kryje a v tu samou chvíli provádí vlastně útok na nás. A je jedno, z jaké strany na soupeře útočím, protože vždycky, když se dokáže pohodlně vykrýt tím pěstním štítkem, tak on v tu samou chvíli dokáže bez problémů prostě útočit proti nám v ten samý čas. Natáhni ruku do toho krytu. Tak. A co je teď potřeba si říct? V tuhle chvíli, tohleto všechno jsou polohy, které jsou pro soupeře vlastně snadno a přirozeně vykrytelné. Tam, kde se to začíná měnit, je v tu chvíli, kdy vlastně soupeři už nestačí dosah ruky a my se najednou dostáváme na jeho předsunutý terč na koleno. To znamená, útok na tu nohu je něco, co už není možné řešit tímto principem s útokem na hlavu. Což je důvod, proč my vlastně otevíráme ten souboj tím, že útočíme na terč, který se soupeři nesnadno kryje pěstním štítkem. To je důvod, proč nám soupeř ustupuje nohou, to znamená zvětšuje vzdálenost a díky tomu, když by nám teď útočil na hlavu, tak nedosahuje. Samozřejmě soupeř se tohoto úhybu a jednotempového zásahu pravděpodobně nebude chtít vzdát a jediné, na co v tuhle chvíli dosáhne, je naše ozbrojená ruka, která útočila na to koleno. Vrať se o kousek zpátky, což je důvod, proč poté, co my útočíme na tu nohu, tak vlastně přikrýváme nebo kryjeme tu naši ozbrojenou ruku, aby jsme ubránili tu polohu, kterou jsme vyšermovali a mohli jsme z ní nějakým způsobem pokračovat. Když si to ukážeme trošičku rychleji, tak je to o tom, že já útočím na nohu a blokuju ten předsunutý terč. A když soupeř zkusí sáhnout na mě, tak jsme ve stavu, že na hlavu nedosahuje. Toliko k první technice. Dostali jsme se na konec. Pokud se nás chcete na něco zeptat, tak neváhejte dole pod videem, když budeme vědět, rádi odpovíme. Pokud jsme vás zaujali, tak se uvidíme v dalším videu, popřípadě na nějakém dalším semináři. Takže díky a čau. Ale já si myslím, že dobrý. Pojď nám to...